tady tak tak to brání, ne? Krásně. Tak je si to odešlo.
Neděle odpoledne ze 14 hodin skoro. Jaro škrápe, on se práce nebojí, od si lehne. Směje se pod fosama, oholenec, holobrátku. Jarmila nevěděla, jak by si zjistila slevu a proto použila tuto ženskou metodu. Kozicin. Červeno-bílou cestu, která pojíždí po startovací a přistávací ploše, ovládá pan Šváb z Přerovského klubu. Model Cessna 152 Aerobat má rozpětí 3 metry a je pláněna motorem ZBZ o obsahu 40 kubických centimetrů. A Cessna přistává, pěkné přistání, zaslouží potlesk. Pan Prachman už nahodí motor. To je vždy na prvěskový nohách. Výzva pro ty, jaké neletelky na diváky, kdyby se Dima Míša uvolnila. A současně pojíždí na start pan David Kraus, AMK Minerva Opava, rekreačním akrobatickým modelem SUP vlastní konstrukce. Dobrý. Dobrý.
si tam byli asi. No, Takovou byl vybaven zatahovací lyžinou, na kterou přistával. Červenou ukázku za vlastní konstrukce. Modelo rozkrytí 2 metry, délce 2 metry a váze 6 kg. Pohání italský motor Super Tiger 330 kubických centimetrů. Připraví se inženýr Polášek a pan Jiří Vlach. Charles 202 je letoun akrobatický, jeho model je plně akrobatický. Pěkný, nebo co? A zatímco pan Ladislav Šos předvádí svůj model Giles, pan Ladislav Šos je z LMK Klatovy, dovolí si vás upozornit na pan Ladislav Šos po svém akrobatickém letu je na přistání. Děkujeme za předanou ukázku, krásné přistání. Děkujeme za své japonské výroby OS Max 10 kubických centimetrů. Letání z vrtulníky je velmi obtížná kategorie. Medaář jako skutečný pilot ovládá 4 základní prvky, a to spojité a spolu souvislé. Takže ovládání jednoho prvku se projeví okamžitě na změně prvku druhého, třetího i čtvrtého. Ovládání je ovládání plynu, přípustí motoru, ovládání kolektivního řízení hlavního rotoru, cyklického řízení hlavního rotoru a vyrovnávací ocasní vrtulky. Michal dělá pojišťovacího agenta. To musí sledovat, jak tam bude bez záchodu. Už se ani nebo jsem říkat. Tak je poznáme. No, jestli to dobijou a to je dobrý. Jako. Dobře, jako. Jak možná to opět před bojem spolu diskusí. Jardo, dej mu fest! Neboj se ho! No, dej mu, dej! Co ono, tak musíme vyprovokovat, to musíme nějak magoří, ne? Hezký, hezký! Hezký! Volant to tu řadici paku.